It's all about humanity. About humanity. You know that you control me. Guilty self-affliction. Prey on me when I'm lonely. But now I'm your willing victim. My friends already told me that I don't wanna listen. 'Cause I love the way you hold me. And I don't need a reason. 'Cause I don't wanna be. Tam to jezdí i normálně. Tam se... Vole, p... Hlavně jeď teď. Šup. Jako na co čekáme? Vole! No, tak to je to k***a červená. No, ať pohoda, ještě jeď, ty vole. Jo, hliník, tak to je v pořádku. Vole, tak jste dementní, vole. Ta červená už tady svítí nějakou chvíli. Najednou ti to tam vyšle, že už jsi 5 minut na cestě a máš s sebou, což bylo to ta cesta, 5 minut asi nikoho. Tak kreten, ty vole. Já jsem to říkal, no. Jogický podnikatel Anton Fischer před 20 lety změnil identitu. Radiožurnál uvedl, že jeho původní jméno zní Anton. Ty vole, čeká celou dobu na zelenou, ty vole dědek, a pak se rozjede na červenou, ty vole. Protože si nepřipouští, no, neví, vole, co to bude mít za následek, jo, nebo může mít. No, no. You know that you control me. Guilty self-affliction. Prey on me when I'm lonely. But now I'm your willing victim. My friends already told me that I don't wanna listen. 'Cause I love the way you hold me. And I don't need a reason. 'Cause I don't wanna be.
You know that you control me. Guilty self-affliction. Prey on me when I'm lonely. And I'm your willing victim. My friends already told me, but I don't wanna listen. 'Cause I love the way you hold me. And I don't need a reason. 'Cause I don't wanna be. To zprava, máte přednost. Máš přednost. Máš přednost. Takhle poli prdel.